A pojď. Jede dobře, že? Dívej. Pokud hlavná lepší přeskok, je to brnkačka, jako v tomto případě. Připomíná Hopeková Kamila, čas prvního kola 27.19, takže budeme zvědaví na čas kola druhého a do hry skupuje do hotové si dobrý potes za velmi hodnotný výkon pro okolary, že jsou závodu povedli. Podání Hopeková Kamila, končí jasný. Čas druhého kola 26.72, lepší.